Jeni Kamorávka, já jsem viděl mnohokrát hrát za Bohemku, několikrát za reprezentaci a vždycky mě překvapilo, jak zralý fotbal, jak prostě dospělý fotbal hraje. Mám rád strašně lidi, kteří umí bavit to okolí, ale kteří se umí také bavit. Tak následovat by ho chtěl asi každý, ale to je těžké. Ich heiße Tereza. A potom umím ještě dobrou větu, alles ist in Ordnung. To je moje oblíbená, nic jiného skoro neumím. Jeho čas určitě přijde, jestli to bude na podzim nebo za rok, to je v podstatě úplně jedno. Honzíka čekají těžký jako časy, ale asi je to dobrý. Jako. A hned takhle na začátek mít takhle úspěšného trenéra a zásadovýho, že by jako velká zkušenost.